a dále přítomné členy Akademického sboru Fakulty mezinárodních vztahů, které si dovolím představit. Doktorka Iveta Černá, zástupkyně katedry mezinárodního podnikání. Doktorka Lada Hazajová, zástupkyně katedry románských jazyků. Doktorka Kristýna Procházková-Iliniči, zástupkyně katedry mezinárodních ekonomických vztahů. Doktor Jaroslav Březina, vedoucí katedry německého jazyka. Inženýrka Andrea Černá, tajemnice fakulty. Upřímně vítám hlavní účastníky dnešní slavnosti, kterými jsou naši noví absolventi, jejich rodiče, rodinné příslušníky a hosty. Nyní předávám slovo Spectabilis děkanovi fakulty. Děkuji promotorovi, proděkanovi fakulty mezinárodních vztahů, magistru Danielu Houskovi, PhD, za zahájení dnešní promoce. Žádám vás, honeste, vážený pane promotore, abyste se ujal svého úřadu. Spectabilis, vážený pane děkane, všichni přítomní absolventi bakalářského studia Fakulty mezinárodních vztahů úspěšně složili státní závěrečnou zkoušku, včetně obhajoby bakalářské práce, a tím vyhověli podmínkám stanoveným studijním programem. Proto jim Vysoká škola ekonomická v Praze uděluje titul bakalář. Nyní je třeba, aby absolventi složili do rukou děkana Fakulty mezinárodních vztahů Vysoké školy ekonomické v Praze akademický slib. Povstaňte, prosím. Znění akademického slibu. Rektoru Vysoké školy ekonomické v Praze a její akademické obci slibuji, že svým jednáním budu i nadále podporovat vážnost a dobré jméno této univerzity. Vědomostmi nabitými při studiu svoje vzdělání neuzavírám. Slibuji, že je budu po celý život rozvíjet a zušlechťovat, ne k pouhému prospěchu vlastnímu, nýbrž tak, že si jejich oporou budu šířit mezi lidmi dobro, ctít svobodu a posilovat vládu práva. Vyslechli jste obsah slibu. Děkuji vám. Posaďte se, prosím. Jana Nováková, narozená v Havlíčkově Brodě. Tereza Novotná, narozena v Hradci Králové. Veronika Babišková, narozena ve Frýdlantě. Filip Paděra, narozen ve Vrchlaví. Dmitro Pantelejmonov, narozen v Užhorodu. Yeah.
Các bạn đang đến với kênh YouTube Vườn của anh CGS. Hôm nay trong một cái không khí của gia đình rất là vui, không phải là công việc trồng cây trồng hoa, you know, và mời các bạn thăm một cái không khí trong gia đình của tôi ngày hôm nay. You know hôm nay trồng anh cái gì mà mời các bạn thăm một cái không khí trong gia đình của tôi. Đây chỉ là lần thứ 2 sau khá nhiều năm, mời các bạn thăm and I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Với một kết quả cũng làm hài lòng cho cháu, và nó đến một tấm bằng, hai tấm bằng, hay nhiều hơn nữa, thì nó cũng là những cái thước đo. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. Forever.
Không cầu kỳ lắm.